V době, kdy v pásmu Gazy pokračují přestřelky mezi izraelskými vojáky a palestinskými ozbrojenci, se v Tel Avivu konala demonstrace lidí, kteří jsou přesvědčeni, že premiér Benjamin Netanyahu se víc zajímá o zničení Hamásu, než o osud rukojmých unesených v říjnu. Navzdory rostoucímu počtu obětí a výzvám k příměří z celého světa, šéf izraelské vlády neslavil z cíle vytýčeného hned na začátku, kterým má být úplná eliminace teroristického hnutí. Jak blízko tomuto cíli v současné chvíli je. Dobrý poslech přeje Jan Bumba. Interview plus. A hostem interview je dnes analytik Ústavu mezinárodních vztahů Jan Daniel. Dobrý den. Dobrý den. Mluvíme spolu v době, kdy velkou část pásma Gazy už v úzovkách přejela izraelská armáda. Dá se říct, jak velkou část hnutí Hamás se u toho podařilo zlikvidovat. A to je, to, je, vlastně extrémně těžká otázka na zodpovězení. Vlastně izraelské zdroje mluví o tom, že se podařilo jako významně oslabit při nejmenším Hamas. Mluví se vlastně o tom, že se povedlo zničit alespoň část té jeho významné infrastruktury, ale zároveň vlastně se občas objevují zprávy například ze západních zpravodajských služeb, případně samanické administrativy, že vlastně té infrastruktury tam pořád ještě nejspíše dost zůstává. Nicméně myslím si, že s ohledem na to, že nikdo přesně nevěděl a nikdo ani vlastně přesně nečekal, kolik vlastně to tam těch, dejme tomu, tunelů, těch různých skladů a tak dále bude, vlastně před tou válkou, víme, že to bylo překvapivé i pro samotné Izraelce, tak je jakoby těžké říct, kolik je toho vlastně zničeno, kolik vlastně Hamásů ještě může zůstávat. To, co víme, takže vlastně ti vojenští lídři hamásu přímo uvnitř gazy, tak ti prozatím nemáme potvrzeno, že by byly buď to dopadení, nebo že by byly zabiti jedná se konec konců Jahy, Jahy, a tak dále. A vlastně víme, že jakoby při to jakoby centrální operační buňky nebo centrální vedení té vojenské části Hamasu vnitř gazy ještě nějakým způsobem nejspíše funguje. A je při schopné schopná je zároveň vyjednávat vlastně přes prostředníky, ale nějakým způsobem ještě stále existuje. To je asi jedna z těch dimenzí, jestli... Je vlastně to je, jdeme tomu, ta operační část Hamasu vnitř gazy. Druhá z věcí je, že vlastně dlouhodobě se mluví o tom, že je sice možné jakoby Hamas oslabit, je sice možné zničit jeho, dejme tomu to jako právě operační schopnosti, ale je poměrně jakoby problematické ho kompletně zničit. o tom právě mluví izraelský premiér Netanyahu, a mimo jiné vidíme, že to, co se děje třeba v posledních měsících, vlastně po začátku invaze a po začátku té humanitární katastrofy v Gaze, takže vlastně jakoby a ta rekrutace Hamásu, jak ji vidíme třeba v palestinských táborech, jdeme tomu v Libanonu a jinde, hmm. tak ta naopak jakoby narůstá. K tomu se pravděpodobně ještě dostaneme, ale když jste mluvil o té infrastruktuře, tunely, sklady a tak dále, myslíte, že se Izraeli podařilo přesvědčit světovou veřejnost, že Hamás využívá takové civilní objekty jako třeba nemocnice, co by štíty, a že tudíž je z pohledu Izraele legitimní útočit právě třeba i na ty nemocnice? já si myslím, že tohle je něco, co je bohužel součást takové jakoby informační kampaně z obou stran. Konec konců víme, že jakoby Izrael se snažil, se snaží jako vždycky vlastně ukázat, že nějaká část jako tunelu pod nějakou částí infrastruktury, jako té civilní infrastruktury, ať už jsou to, dejme tomu, ty jakoby základny, nebo to je jakoby ach, centrální vedení Unerva v, v Gaze, nebo ať už to byly některé ty nemocnice, takže nějaké části těch, dejme tomu, tunelů tam jako existují. A myslím si, že zároveň by ten protiargument proti tomu byl, že prozatím jako nebyl schopný ukázat vlastně, že by to byly natolik až by zásadně významné cíle, že u spousty těch dalších civilních cílů tohle jako nebyl schopný prokázat a tohle je něco, co se, jakoby ta debata je vlastně nekonečná. A je právě, je to vždycky otázka názoru, nebo je možné se dobrat nějakého objektivního poznání, protože vy jste to přesně popsal, člověk si může přečíst deset různých článků, pět z nich bude tvrdit ano, pět z nich bude tvrdit ne. Takže je to vždycky otázka interpretace? Uh, myslím si, že vždycky otázka interpretace to není, a problém je, že v tomto konfliktu je hrozně těžké najít nějakého naprosto jako nezávislého arbitra, protože víme, že třeba. A Izrael a spousta proizraelských hlasů často obvinuje ať už neziskové organizace nebo OSN nebo jakoby další organizace, které většinou vystupují, jakoby dejme tomu nezávislé, tak obvinuje z protiizraelského postoje a vlastně tím delegitimizuje ten jejich postoj. Stejně tak vlastně víme, že Jakoby ano, že, že ta interpretace tam jakoby je komplikovaná. Asi to, co tady chci říct, je, že je hrozně obtížné vlastně získat jakoby nějaký úplně nestraný názor ve smyslu dobře, jakoby nejsou tam nějací jako nestraní pozorovatele momentálně. Tohle je, myslím, ten jako hlavní problém. Co se týká podpory Hamásu, když jste říkal, že roste možná i ochota některých lidí hm. zapojit hm. se do tohoto hnutí, znamená to tedy, že po začátku té izraelské invaze vzrostla popularita Hamásu? Ano, a, je... a pokud ano, tak kde? Ano, je to trochu paradoxní, protože po začátku té uh, izraelské invaze vlastně vidíme data, um, nebo, ano, uh, takhle, vlastně vidíme data, že například jako vzrostla popularita Hamásu mezi palestinskými uprchlíky, například v Libanonu, vidíme, že vzrostla popularita Hamásu například v Jordánsku. To víme jakoby z, jdeme tomu jakoby demonstrací, to víme z toho, jakým způsobem a vlastně třeba samotný Hamás komunikuje počet nových přihlášek a, a tak dále a tak dále. Zále zároveň on vlastně probíhal a, vlastně v říjnu a v listopadu a, vlastně průzkum veřejného mínění, který prováděla organizace Arabarometer, což je vlastně jakoby, a, vlastně iniciativa několika amerických jako univerzit a zároveň jako lokálních arabských partnerů, která vlastně měřila mimo jiné v Tunisku vlastně postoje vůči arabsko-izraelskému konfliktu. Oni vlastně tohleto dějí napříč Blízkým východem a vlastně zajímá je, jakým způsobem a vlastně arabové nebo arabská populace vnímá a různé problémy, mimo jiné právě arabsko-izraelský konflikt, respektive palestinsko-izraelský konflikt. A to, co oni vlastně jakoby prostřednictvím těch dat jakoby našli nebo jakoby to, jak oni ty data interpretují, je, že vlastně před 7. říjnem existovala například v Tunisku, které od konfliktu relativně daleko, jakoby nemá, není až tak silný názor, jako třeba Libanon, Jordánsko. Má, má svůj, a tak má své vlastní starosti. Tak a má své vlastní starosti, tak vlastně existovala poměrně velká podpora pro jakoby nějaký, nějaký, způsob mírového řešení. Většinou se mluví o jako dvoustátním řešení, mluví se o vzniku nezávislé Palestiny. A, a jak, se, to, jak se to změnilo? A tak dále. A tohleto po začátku, vlastně po 7. říjnu, tohleto výrazně propadlo a vlastně propadlo, a oni vlastně ukazují na těch datech, že to nebylo tak, že by to propadlo přesně po tom 7. říjnu, jakoby přesně po tom útoku Hamásu a začalo to postupně klesat třeba týden, dva týdny potom, kdy vlastně se začalo nějakým způsobem odehrávat a právě ta jakoby izraelská, izraelská reakce. Hostem interview je dnes analytik Ústavu mezinárodních vztahů Jan Daniel. Posloucháte Interview Plus. Rozhovor s lidmi, kteří mají co říct. Najdete ho také na webu plus.rozhlas.cz, aplikaci Můj rozhlas, podcastových aplikacích a video na našem profilu na YouTube. Zkusme, pane Danieli, rozdělit podporu Hamásu v pásmu Gazy a v zahraničí. Když někdo říká, že Palestinci by mohli, teď myšleno tedy Palestinci v Gaze, jak povstat proti Hamásu, protože to byl on, kdo je dostal do téhle strašlivé situace, naprosto naivní představa ona um, je to naprosto největší představa v tom, jak, jak, si vlastně představujeme, že by jako lidé, kteří byli, kteří se primárně snaží přežít, kteří jakoby běhají z jednoho uprchlického tábora po druhý, kteří vlastně existují pod jakoby izraelským bombardováním, tak uh, že by se místo té snahy o přežití ještě snažili o nějaký jakoby ozbrojený boj, to je pro mě trochu jakoby... Uh, překvapivá představa, nicméně jakoby, my vlastně víme, že jakoby, ty hlasy jako existují i uvnitř samotné gazy. Jako samozřejmě nevíme, jaké ty názory uvnitř gazy momentálně jsou, protože ta, ta, jako pásmo gazy je v jako naprostém rozpadu. Jako, je to v, jako, jak jsme říkali, probíhá tam vlastně humanitární katastrofa. A vlastně lidé byli nuceni utéct do velmi malé části toho pásma gazy. Říkal jsem, že 85 obyvatel pásma gazy bylo vysídleno. Je to tak. A vlastně myslím, že momentálně se všichni nějakým způsobem snaží hlavně přežít. Um, takže tam nemáme jako spolehlivá data. Víme o tom, že ten jakoby odpor vůči Hamasu nějakým způsobem existoval. Víme zároveň, že by že vlastně existovaly i nějaké jako demonstrace a tak dále víme, že tam existují jakoby různá jakoby jiná, dejme mocenská centra, ať už jsou to třeba jakoby různé jako místní klany nebo významné rodiny a tak dále, nebo různé jakoby skupiny organizovaného zločinu, ale myslím si, že jako v tomto představu jakoby, nebo v tuto, tento moment ta představa jakoby toho masového povstání v kontextu toho probíhajícího jakoby, izraelského a ty, ta jakoby, izraelské invaze mi přijde jakoby, poměrně jako naivně, co je jako dost těžké jako, po těch lidech chtít, protože oni stále zároveň vnímají, jakoby, co je teda ta alternativa. Jako, jsou to ty izraelské bomby, nebo se to vlastně A v zahraničí, a vezměme nějaký blí, relativně blízký mm -hmm. region, třeba okolní mm -hmm. arabské mm -hmm. země, je někdo, kdo by se vysloveně zastával Hamásu? Mm -hmm tam si myslím, že to právě moc nevidíme, protože vlastně egyptská vláda je vůči Hamásu jakoby velmi rezervovaná, až jakoby nepřátelská, byť je schopná s ním jednat. Byť samozřejmě máme zprávy o tom, že existují nějaké a vlastně existuje nějaká forma jako pašování pod tou jakoby hranicí mezi Egyptem a mezi pásmem Gazy. Ve státech jako Jordánsko je vlastně Hamas de facto zakázaný, byť jakoby jsou schopní samozřejmě ze, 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 jako představitele Hamasu jednat. Takže vlastně ze strany jako arabských vlád ta jakoby podpora Hamasu nemyslím si, že by tam jako byla. A občas, jako samozřejmě objevují se občas názory, že například ze strany Kataru nebo ze strany Turecka a jsou ty vztahy jakoby mnohem vyřelejší, dejme tomu, nebo oni jsou schopní jednat s se zástupci Hamásu jsou schopní a samozřejmě dávat jim útočiště a zároveň víme, že ze strany Iránu jako ta podpora Hamásu vlastně nějakým způsobem existuje. Ale přímo v těch jako sousedních státech, ať je na Jordánsko nebo ať se rovná Egypt, tak tam to myslím není pravda, stejně tak jako Saudská Arábie. Když mluvíte o tom jednání, tak Hamas stále má v rukách formálně vládu. V Gaze konec konců právě od něj třeba přicházejí ty údaje o hmm. počtu obětí hmm. a tak dále, a tak dále. Pro mezinárodní společenství hmm. je Hamás prostě aktérem, se kterým se musí jednat? Ono, uh, tam jsou asi dvě roviny téhleté otázky. Zároveň víme od mezinárodního společenství, nebo víme od uh, agentů OSN, víme od neziskových organizací, že vlastně ta vláda v pásmu gazy se kompletně rozpadla. Jako Tam už přestala jako fungovat jakákoliv... Um, ani nechci říct vláda práva, ale jakékoliv stabilita. Vlastně víme, že o, obecně je obtížné vlastně dostat třeba i tam tu humanitární pomoc jakoby nejenom kvůli jako logistickým problémům, ale i právě třeba jako kvůli útokům jako místních ozbrojenců, ať jako to nemusí být Hamas, právě na ty, na ty humanitární um, konvoje a tak dále. Takže tohle je jedna věc. A jestli je s Hamasem nutné jednat, jsem um, bohužel je nutné jednat, protože čistě Takže pragmaticky... – Takže on, on ještě je pořád ten... představuje tu vládu, nebo už ne? Nebo už i ta, ty zbytky moci se mu vymkly z rukou. Uh, já si myslím, že už ty, ty zbytky moci se mu uh, vymkly z rukou, nicméně stále drží rukojmí a stále drží tu jakoby jedinou, dejme tomu, jako organizovanější ozbrojenou sílu. To je jako další část, o které jsme mluvili, tak by jsou takové, jako o tom, že jsou to jako dezorganizované jako bandy a tak dále. U Hamásu ještě pořád existuje konec konců nějaká jako politická struktura, struktura vedení a tak dále. A jak jsme se bavili na začátku, tak ta ještě nejspíše stále existuje. I přesto, že vlastně ta izraelská kampaň trvá víc než čtyři měsíce, tak vlastně pořád ještě tohle to nebylo zničeno. A ono zároveň existuje v zahraničí, existuje v Libanonu, existuje vlastně v tom exilu a existuje vlastně třeba i v těch izraelských vězeních. Aniž bychom zacházeli do nějakých přílišných podrobností, tak kde on se Hamás vlastně vzal? Kde jsou jeho kořeny? A vlastně Hamás vychází z vlastně jakoby jedné z odboček muslimského bratrstva, která vlastně působila v Gaze od, tomu, od někdy 60. 60. let, a vlastně ještě dříve. Nicméně tyho skutečné vlastně kořeny organizační, tak jdeme tomu působí, a nebo ty jdeme tomu pochází do 70., jdeme tomu ještě spíše 80. let, a ze kdy vlastně pochází to, co dneska chápeme jako jakožto Hamás. A mimo jiné, už tehdy se právě třeba přidal k Hamásu tehdejší jako studentský aktivista Jeheja Sinvar a vlastně ještě pořád ještě existuje část jako tehdejších jdeme tomu kádru Hamásu, kteří právě s tou organizací vyrůstali a bylo to vý, vý... Let. Víc, politické nebo víc náboženské hnutí? Uh, ona vlastně, když jsme se bavili o tom muslimském bratrstvu, tak to je něco, co je vlastně třeba pro nás jako těžko zachytitelné, protože ono tam není úplně jakoby jasná dimenze mezi, jakoby, nebo není tam jasné odlišení mezi politikou a jakoby společností, takže to bylo částečně jakoby politické hnutí nebo hnutí s nějakými politickými cíly, částečně náboženské, islamistické hnutí, konec konců, a částečně jakoby to bylo hnutí, které jako vytvořilo síť určitých jako charit, vzdělávacích institucí vlastně různých um, instrukcí poskytující veřejné služby, které byly připojené k mešitám a tak dále a tak dále. A vlastně uh, Hamas jakožto nějaké politicko-vojenské hnutí se právě začal formovat během těch 80. let a následně se zapojil uh, vlastně do bojů první intifády, kdy už jakoby vysloveně vyhlásil ten ozbrojený boj, částečně vůči izraelským kolaborantům a uh, podle respektive vůči těm, co on označoval by uh, izraelské kolaboranty, uh, částečně tedy vůči izraelským bojákom. On, a on, pak, on pak v roce 2006 vyhrál volby vlastně na palestinských územích. Od mm. té doby stále odvozuje mm. svoji legitimitu. Mm. Je to tak, ale on zároveň odvozuje legitimitu ještě jakoby z tam jako asi jsou i několik věcí, protože on má zároveň jakoby nějakou formální legitimitu, tedy tu institucionální, tedy z toho, že jakoby vyhrál tehdy volby. Přestože už od té doby teda je neměl potvrzené žádnými dalšími přes, volbami. Přes, tak... Přesně, přesně, tak. A nicméně jakoby on zároveň vyrostl na nějakém jako radikálním odporu vůči tomu mírovému procesu z 90. let a vůči vlastně tvrzením, že ano, tohle to není něco, co by skutečně palestincům přineslo vlastní stát, tohle to není něco, co by skutečně jako přineslo nějaký dlouhodobý mír. A a to je vlastně něco, na čem Hamas jako postupně vlastně začal získávat popularitu, kdy představoval tu jako radikálnější opozici vůči, a vůči a normální jako palestinské administrativě a vůči Fatahu. A jak se k Hamasu stavil Izrael? Neustále stejným způsobem a nebo ten 7. říjen loňského roku taky znamenal nějaký zásadní předěl? A, tak my jako víme, že ta, ono, okolo toho existuje jako spousta různých spekulací, kdy vlastně víme, že vlastně Izrael si byl vědomý toho, že nějaká islamistická skupina vzniká v Gaze již v těch 80. letech, a v té době vlastně existuje spousta spekulací, jestli je to něco, co Izraelci jako my nechali sami vyrůst, sami o sobě, kdy vlastně to pro ně byla jako zajímavá alternativa vůči jako sekulárnímu, sekulárnímu Fatahu, nebo jestli to bylo čistě jenom něco, co přehlédli. A nicméně vlastně. Pro Izrael je Hamas jako zásadní nepřítel. Je to někdo, nebo je to organizace, která se vlastně staví vůči jakoby existenci Izraela v těch jakoby současných hranicích, která se staví vůči izraelské politice. A byť jako tam existují, jako jdeme tomu, interpretace, že existovala různá křídla v Hamásu, která jako mohla chtít uznat Izrael aspoň jako pragmaticky a tak dále, nicméně to je momentálně jedno. A z té izraelské strany je spíš důležité, že Hamás byl organizace, která je nějakým způsobem uzavřená v Gaze, která vlastně před svým říjnem nepředstavovala jakoby určitý problém. Byť, jak víme, že hmm. vlastně existovala izraelské invaze do Gazy v roce 2008, 2009, 2014. – A to, to, to se změnilo teda? – A tohle to se samozřejmě změnilo. Ale vlastně víme, že pro Izrael vlastně od roku 2017, 2018 tak izraelská vláda vlastně byla ochotná zajistit jakoby, transfer třeba katarských peněz Hamasu, s tím, že on teda bude někdo, kdo nějakým způsobem udrží jakoby, pořádek v Gaze a zároveň mu to poskytovalo nějakým způsobem páky na Hamás jako pokud by dělal až moc problémů. Ale jako by po 7. říjnu tohle to samozřejmě naprosto skončilo, jako si z izraelského pohledu. A, a, teďka mluvíme jako, jako naprosto většinou izraelské vlády společnosti. Je to jako organizace, která prostě nemá budoucnost. Hostem interview je dnes analytik Ústavu mezinárodních vztahů Jan Daniel. Několikrát jsme v průběhu tohoto rozhovoru zmínili tu katastrofální humanitární situaci v pásmu gazy. Je něco, k čemu můžou obyvatelé pásma gazy teď upínat naděje? Je reálné to mezinárodně zprostředkované příměří v tuhle chvíli? Um, já bych řekl, že doufám, že je, ale víme, že to je ještě relativně daleko. A víme, že jakoby třeba v minulém týdnu se objevovaly jakoby signály, když probíhala ta jednání v Paříži, takže se objevovaly signály, že jakoby ta jednání spíše nikam nevedou. Momentálně americká administrativa uh, prohlásila, že jakoby se směřuje k nějaké formě, k nějaké formě dohody. Uh, že tedy že existují nějaké jakoby hrubé kontury plánu, který by měl přinést při nejmenším nějaké dočasné, dočasné příměří. ona to má ještě spoustu problémů, ke kterým si můžeme dostat, jako co jsou komplikace toho, toho vlastně jednání. Nicméně, když se ptáte, jestli tohle je naděje pro lidi, kteří jsou momentálně jakoby v Gaza v Rafahu, tak tam je to podle mě ještě, jako pro ně tohleto představuje, tomu jakoby nějaký, oddych, nicméně jakoby v, vlastně v kontextu toho, že většina gazy je naprosto zničená a není naprosto, nebo je z velké části zničená, není naprosto jasné, co by se vlastně s gazu mělo stát v budoucnosti, tak myslím, že tohle pro ně představuje určitý oddech, spíš než nějakou jako naději. Mezinárodní společenství dá se říct si, že je jednotné nebo že je tam nějaká jasná většina států, které usilují o takové příměří alespoň v podobě toho oddychu? A mně přijde, že vlastně většina mezinárodního společenství se momentálně za to zasazuje. Slyšíme, že vlastně je to něco, co jednoznačně preferují Spojené státy. A víme, že to něco, co preferují evropské státy, a vlastně je to něco, co se dlouhodobě zasa zasazují i arabské státy, které vlastně potřebují, aby ten konflikt skončil nějakým způsobem a aby tady došlo k nějakému držitelnému míru. Vlastně na mezinárodní úrovni jdeme tomu, jak můžeme se bavit o tom jestli Irán, tomu, jakoby Rusko nějakým způsobem mají zájem na pokračování toho konfliktu u Iránu, si dovedu představit, že samozřejmě ano. Um, nicméně, jakoby, co se týká západu nebo těch jakoby, silných aktérů, kteří do toho jakoby, skutečně vstupují, tak uh, ti naopak jako většinou tlačí právě um, izraelskou administrativu k tomu, aby přistoupila na menším aspoň nějaké příměří. Kam se v tom názorovém spektru řadí česká politika vůči Izraeli často můžeme číst, že je silně pro někoho až extrémně pro Izraelská. Vidíte to stejně? Uh, vidím to stejně. Jakoby mně přijde, že jakoby česká pozice v rámci Evropské unie je jednoznačně na tom velmi silně pro izraelském spektru. <coughs> vlastně víme, že je to něco, co jedeme tomu konstantu posledních přinejmenším 10 let, nebo jedeme tomu 8 let, to jakoby konce zaorálkovské um, jako za, Orals za orálkovské části uh, české zahraniční politiky. Um, nicméně, uh, vlastně, jestli se bavíme o tom, jak česká politika se staví vůči, vůči jakoby příměří, Um, tam je to, myslím, trochu komplikované, protože my jsme, jakoby naše, naše uh, reprezentace při v OSN tak jakoby v minulosti proti příměří hlasovala. a uh, vlastně hlasovala proti jako, požadavku na příměří v, ve valném schromáždění OSN. Myslím si, že mu a poměrně dlouhou dobu vlastně i jako, blokovala různé jakoby, iniciativy Evropské unie. Ty nemusely nutně směřovat jako, přímo ke konkrétním příměří, nicméně například blokovala sankce proti radikálním osadníkům na západním břehu uh, a tak dále. Takže a zároveň my třeba neslyšíme od českých představitelů tak silně, jako to slyšíme třeba od amerických, nebo třeba od britských, nebo třeba od francouzských, že je třeba s nějakým způsobem dojít k nějakému jakoby jednání a je tedy třeba dojít k nějaké formě dohody, která by vedla k nějakému příměří. Takže myslím si, že to označení české politiky je velmi silně, ani ne dejme tomu pro izraelské, ale jako velmi silně podporující současnou izraelskou administrativu je jako určitě na místě. Může mít vůbec ale názor mezinárodního společenství nějaký dopad na to, co se teď odehrává v Gaze a co se bude odehrávat v nejbližších dnech? Mám na mysli to, jestli izraelská vláda se zdá, že by to vůbec brala v úvahu. Co jim někdo jiný říká? Um... To je samozřejmě pravda a myslím, že to je jakoby jeden z těch jako velkých problémů. A zároveň ono je otázkou, že um, vlastně my jsme zároveň neviděli moc jakoby použití nějakých jakoby nátlakových prostředků či, či izraelské vládě, které by... Co by to snažili... mohlo mít, nátlakové prostředky tak, máte na mysli? Uh, samozřejmě se mluví o tom, že jakoby Spojené státy, pokud by chtěli skutečně dotlačit um, Izrael k tomu, aby jakoby začal, aby, se při, aby přijal, dejme tomu, nějaké ta jakoby mírová jedna, no, i jedna ani příměří, tak je samozřejmě možné, aby omezil dodávky zbraní nebo aby omezil, dejme tomu, jakoby finanční pomoc v nějaké podobě a tak dále. Takže tyhle ty věci jakoby administrativa Spojených států jakoby má k dispozici, ale samozřejmě nevyužívá. Takže jakoby a stejně tak jakoby konec konců tohleto je něco, co má k dispozici Evropská unie a taky to samozřejmě nepoužívá. Myslím si, že jakoby, jakož to na ty nadlekové prostředky by se daly vnímat právě to uvalení sankcí ze strany Spojených států na vlastně radikální osadníky na západním břehu, nicméně to je vlastně něco, co jakoby je tak moc proti jako mezinárodnímu právu a tak moc proti té jakoby vizi toho dvoustátního řešení, ke které se jak vlastně Evropská unie, tak Spojené státy stále upínají, že je to něco, co by mělo být jako automatické, co by ani nemělo být jako natlepý prostředek. Vy, vlastně. vidí tam ale tuto vizi i izraelská strana, protože před pár dny informovaly agentury o jakémsi vůbec prvním Netanyahuově názoru nebo plánu, co dál s gazou, tam bylo zmíněno, že by Izrael si ponechal bezpečnostní kontrolu, že by požadoval úplnou demilitarizaci a tak dále a tak dále. Jinými slovy to nezní jako samostatnost. ne, no, ne, no, jakoby Izrael, no, Izrael to tomu jako právě premiér Netanyahu tohle to samozřejmě úplně odmítá. Zároveň on jakoby úplně odmítá i to, že by pro ně třeba bylo jenom partnerem i třeba palestinská administrativa momentálně. Že vlastně ty jakoby názory nebo ty prohlášení, které slyšíme právě ze strany izraelské administrativy, jsou jako extrémně radikální tady v tomto ohledu, což dejme tomu, jako, což je z nějaké míry, to může být jakoby, pochopitelné následkem toho šoku ze, ze, 7. října, zároveň to jako může být pochopitelné následkem toho, uh, vlastně, kdo je momentálně v izraelské vládě, tady koalice Netanyahu a prakticky jako extremistů a radikálů. Um, nicméně jakoby, není to něco, co by vedlo k nějakému držitelnému míru a není to něco, co by byla nějaká udržitelná politika. Děky, a... Jakým způsobem tedy by teoreticky mohl vzniknout samostatný palestinský stát? Uh, to je takzvaná ta otázka za milion korun, <laughs> o čemž je za něco, víc, co, asi, asi je, možná ještě za víc, a, o, kterých se, o kterých se vlastně analytici baví posledních jako 20 let, zároveň spousta z nich říká, že momentálně jako už to je něco, co je neúplně realistické, ale zároveň si myslím, že jakoby ten současný konflikt jako překreslil celou řadu jakoby ortodoxí, nebo to, co jsme si mysleli, že jakoby je jasné, tak to už momentálně neplatí. Ale myslím si, že jako to se daleko větší problém, že pokud jako byla nějaká vůle vlastně k tomu státnímu řešení, um, i třeba ze strany izraelské společnosti, byť víme, že byly útoky vlastně ze strany jako radikálních izraelských osadníků a proti palestincům a tak dále v 90. letech, a konec konců i útoky na izraelské představitele, kteří stále za mírovým procesem, takže teď je něco takového ještě mnohem méně přijatelné pro izraelskou společnost. Dodává analytik Ústavu mezinárodních vztahů Jan Daniel, který byl hostem dnešního interview. Děkuji za rozhovor. A děkuji za pozvání. Od mikrofonu se loučí Jan Bumba.